Zdraví vás z pražských Holešovic, kam jsme vyrazili na návštěvu k našemu dalšímu obchodnímu partnerovi. Tentokrát je to prodejna Fifth. Fifth je původně prodejna brněnská, která ovšem v září loňského roku otevřela právě prodejnu tady v pražských Holešovicích. Jak vidíte, prodejna poměrně vzdušná, je to fakt velkorysý prostor. Na jedné straně velký prodejní pult a na straně druhé si můžete hry bez problémů zahrát a vyzkoušet. Zrovna dneska máme to štěstí, že jsme tak narazili na Sonyho, který standardně působí na brněnské prodejně Fiftu, ale hlavně pro nás dělá prezentace, takže z toho mohli vidět například na Brnohraní nebo Anime Festu, případně Game Access a i na některých pražských akcích, jako třeba nejnovější Comic-Con a nebo Diskohraní. Tak teď jsem tady s Petrem, který je pobočník, což pobočník. Je taková specialita tady Fiftu. Prostě něco znamená pobočník? Pobočník znamená, že jsme tady na pobočce k dispozici lidem. Nabízí se slovo prodavač, ale my tady nemáme jako taktiky, které jsou uspůsobené, aby lidi dotlačili k prodeji. Například nemáme devítkové ceny, nemáme slevy nebo nějaký prostě pobídkový akce. A takže jsme tady těm lidem prostě po boku, když buď si přijdou něco vybrat, nebo si přijdou něco zahrát, nebo přijdou na nějakou událost. Super. A máš teda jednu otázku, protože většina těch deskoherních obchodů má v názvu společenské hry, deskové hry, ráj deskový her a podobně. A vy jste Fifth, co to znamená? Fifth znamená Fill Your Free Time a zahrnuje to vlastně všechny směry, o kterých si myslíme, že jako baví lidi. Nejsme my ti, kteří říkají jeden event, jedna komunita nebo jedna činnost je lepší než jiná a snažíme se zahrnout prostě všechno, co lidi může bavit. Tak na naší tradiční otázku na závěr, nebo dvě tradiční otázky na závěr, jsme si udělali se Sonym pohodlíčko. Takže já to na tebe rovnou vypálím. Jakou hru od Blackfire bys si doporučil začátečníkům nebo pro jakýto rodinný hraní? Tak pro začátečníky a nebo rodiny bych samozřejmě doporučil Gizmos. V Gizmos stavíte vynález pomocí vlastně těchto kartiček a to platíte pomocí kuliček energie. Akce je jednoduchá, vlastně v podstatě odehrajete jednu z čtyř akcí, kdy si můžete vzít kuličku, například červenou, a potom další toho postavit kartu. Důležité je, že vlastně tyhle karty vám zároveň vylepšují akce, takže já pak můžu postavit třeba za dvě červené kartičku. Tahle karta mi říká, že když postavím červenou, tak si vezmu zase kuličku, vezmu si kuličku, a pak mám kartu, kdy mi říká, že mám modrou, tak si táhnu ještě náhodně a takhle vlastně děláte různé řetězové reakce a kombíte s cílem získat co nejvíce bodů. Tak a těm zkušenějším a pokročilým hráčům by si doporučil co? No a zkušenějším hráčům bych třeba doporučil Civilizaci Nový svět. Civka je strategická hra, kde vlastně hráči se ujmou jednoho z významných národů a různě se rozpínají po mapě, obchodujete, vylepšujete technologie a to vlastně pomocí těchto karet, kde vlastně každá ta karta představuje směr a zároveň se na ní vážou akce, kdy vy jednu vykonáte. Pak ji posunete vlastně na začátek, tím ona zeslábne a zase posílí ostatní. A takhle pokračujete, dokud jeden z hráčů nesplní tři úkoly na kartách cílu. Takže to byl Fifth v Praze Holešovicích a děkuji za exkurzi. Jo, taky díky. Bylo to super. No a my se uvidíme příště zase u nějakého dalšího videa. Čau. Pokud jste dokoukali až sem, tak vás náš obsah zřejmě zajímá. Ještě více toho najdete na našem YouTubeku, Facebooku a Instagramu. A mimochodem, každý like a sdílení potěší. Předem díky.